Zdálo se, že to bude klidný den. Ale jen do chvíle, než Kuba zjistil, že nechal doma úkol. Přitom s ním měl tolik práce. To snad ne! Lindo! Nezdržuj, brácha, ještě něco mám. To je ale náhoda. Co se děje? Nechal jsem doma úkol a nemám to ani vytištěný, ani v e-mailu. Nikde! A mobil máš? No jasně, že mám mobil. Tak to bych měl takový nápad. To je ono? Prezentace o... okurkách? Ty seš fakt počítačovej mák, Marvine. Hodně programů dnes už neukládá tvoje data na disk nebo do interní paměti, ale na cloud. Cloud? Co to má jako bejt? Cloud znamená anglicky mrak. A stejně jako se v mraku hromadí voda, tak se v počítačovém cloudu hromadí data. A k těm datům se pak můžeš dostat, odkud chceš. Třeba právě i z mobilu. Jsou tak nastavené přímo od výrobce. A vypadá to, že tady prezentačkov je jeden z nich. Jak to? Máme ještě pár minut. Pojď, ukážu ti to. Vidíš, to je požadavek na zaslání dalšího slajdu tvé prezentace. Kromě požadavku posílá prezentačkov na cloud i tvé jméno a heslo k účtu. To, aby se do tvého kousku mraku nemohl nabourat a stahovat z něj věci jen tak někdo. Třeba ty? Ale no tak, já se tam dostal přes tvůj odemčený mobil. Já vím. To je školní router? No jasně. Kdyby tady nebyl, bude celá škola offline. Ale nezdržuj, čeká nás ještě dlouhá cesta. Proč dlouhá? Cloud je ve skutečnosti obrovská hala plná počítačů, na kterých jsou data uložená. A ta největší úložiště ani nejsou v naší zemi. Když je používáme, posíláme naše data třeba do Německa či do Francie. Až tam teď jedeme? Doufám, že umíš francouzsky. Voilà, jsme tady. Chcete si přát? Monsieur Kuba? Vy už jste tu byl dnes ráno, že? No... Oui, žádáme dokument pro pana Kubu. Monsieur, račte za mnou. I další požadavek? Od toho jsme přece tady. Těch je teda mraky. Vyřizují totiž požadavky tisíců lidí z celého světa. Tady to máme. Zobrazit slide číslo 3, pokud se nemýlím. Ale to ne, počkat, to jsem tam omylem skopíroval. Dám to pryč. Pojedeme zpátky? Myslím, že už jsem ten cloud pochopil. Můžeme odeslat kopii na váš počítač? Raději skopírujte celou prezentaci a ti máš zaručeně bez Elišky. Ajaj, to vypadá na problém. Síť ve škole je teď úplně přetížená. No jo. Protože o přestávce vždycky běží Lindin stream a na ten kouká spousta lidí. Linda má stream? Fakt? A o čem? To musím vidět. Nikam. Musíte chvíli vydržet. Ale já musím odevzdat ten úkol. A já musím stihnout Lindin stream? Musíme skartovat, co se dá, jinak se to znovu nerozběhne. Pomoc! Tam ty dva taky skartujte. No, super. Sice vím, co je cloud a dokonce jsme na něm našli i můj úkol, ale za chvilku začne hodina a odevzdat ho stejně nemůžu. A hele, vypadá to, že cesta je volná. Lidi se odpojují z Wi-Fi, protože začne hodina. A průtok dat je tak mnohem menší. Tak zlom vás. Super. Už mi chybí jen úkol od Kuby. Tady je paní učitelko. Kubo, s tím musíme na ošetřovnu. Ale úkol mám, fakt. Nahrávat věci na cloud může být velmi užitečné, ale pokud chcete mít jistotu, je asi lepší si úkol prostě a jednoduše vytisknout. Jo, ušetříte tak spoustu času, který můžete věnovat třeba sledování zajímavých streamů. Takže si představte, že přijdete do školy a najednou před vás někdo vyskočí ze skřínky. Nekecám, ze skřínky. Říkáte si, kdo to může být? No, kdo jiný, než bráchův otravný kamarád.